je na roztrhání. Deka. Teď si ji přehodíš přes hlavu. Není to totiž obyčejná deka. Kdo má tuhle deku, má v životě kliku. Mluví o tobě všichni finančníci v Denveru. Ty opravdu věříš tomu, že ta deka nějak ovlivňuje to, co se ti v poslední době děje? Premiéra filmu Tak si představ. V sobotu večer na Nově. Příjemné překvapení. Oblíbené.